Widzimy dwa wewusy. Ja chciałem kolik mieć. Gera, ty si ale wewerka. Chlouskasz orzechy. Ha! Je wewerka. Gełczek je wewerka. No. Má wewerka. Ořišky a papa od nich vybírá normálně, ojce, jak to umíte šupy dát pryč a teď sežere ten ořech, ještě jeden mu tam dej, no, ale ještě jeden poslední už. Juhu! Který máš ořišek? Ořišek! Dostal ho. To byl poslední ořech. Poslední. A teď dám to věc. Ne, já nechci, já tu já nejsem veverka, to si myslíš. Pojď se, jak on to, ty šupy dá pryč a teď mě si ten prostředek vyžere. Ne, to máš veverka. Ne, nechci, já nejsem veverka, jsem měla segety. Ne. Ne. Nechci, děkuji. No. No, už máš dost, už si napapanej, že? Já nechci to věbám. No, ale nemám, víš co, protože on měl oběd a on to teďkom na trávení má ty ořechy. Ořechy na trávení. No. Pěkné ořišky, takové velké. Sedíte dobře, louska, také velké, co? Tu zase tu šední, tu mostovek. No. Na sluníčko. Sluníčko zrovna nešvítí, ale... Marie Gotiková. Usmívá se na mě.